Monsieur dans sa scène. Du pute chaud. Ok. What's up? What? Bro, what are you talking about, man? Dá přes dí, vole. On mi dá přes dí. Zase, vole. Co to kurva je, vole? Kde je ten Polák vyjebanej? Do piče! Kurva! Murenzon, že úplný? Úplnej, vole, úplnej. Je to nejnormální. Zase, co ti jebe? Chápeš to? Hej, za... Hej, co ti jebe? What the fuck is going on? We tired of playing with your ass, nigga! Today your ass is gonna die, bitch! Say goodnight, motherfucker!